Dobrý den, jste nároční? Vítejte u mě doma. Už za pár chvil mě borci z Aluxu budou montovat přístřešek pro moji káru. Ale ne, Jirko, ne, ne, ne. Tohle už to měl z montáží, ty si to musíš namontovat sám. Počkej. Jo, už je to tady, vole. Že jsou jako déšť a už zase prší. Že jsou jako déšť a už zase prší. Tohle sám nedám. Papi! Ta montáž už nabírá ty správný obrátky. No tak jo, máme hotovo. Jako ještě logo. Logo. No tak jak vidíte, tak pergoly od Aluxu jsou mnohem lepší než jejich marketing. Tak mrkni na jejich web